velký Chupa Chups. A co máš ty? A ty? Ten můj je největší a ten tvůj akorát tak pro smích. No jo, je malý, ale je vynikající. Já ho sním. Vůbec není špatný, jahodový. To je báječné, takový sladoučký. Podívej, co dělá. Co se děje? Proč se smějete? To už jen tyčka. No a co? No tak, sně si svoje. Vezmu si své. Kšá obale. Je takhle hodně červený. Co to máš? Tvůj obal. Aha, promiň. A tady je můj čupík. Musím se na něj vrhnout. Chutná skvěle. Nedá se ukousnout. Není ho moc. Hej, zase ty. Jejda, promiň. No tak, pokračuj. Jo, to je teda bombas. Co mám dělat? Proč ho nemůžu zvednout? Je moc těžký. Ach jo. O, mám nápad. Vezmu si brýle a taky kladivo. Co budeš dělat? Hned to uvidíte. Jo, to bylo úžasný. Když si nemůžu sít celé Chupa Chups, tak si vezmu po kouskách. Jsou tak sladké, mnemozní. Ty kousky se prostě rozplývají v puse. Nádherná chuť. Je tak sladký, to je lahůdka. Sníme všechny. Úžasná chuť Chupa Chups. No, už je skoro konec. Bylo to úžasný. Ups, a ještě jedna chutná pochoutka. Miluju sladkosti. Oh, no! Jsem nejrychlejší. O, co to je? Tak malá. A já mám obyčejnou kolu. A co máš ty? A já mám obrovskou láhev Coca-Coli. Jo, mám hlavní cenu. A ty? Vypij si svoji mikrokolu. Fajn. Otevřu si tu lahvičku. Je tak roztomilá. To není Coca-Cola. To je želé. Bude to strašně dobrý, tím jsem si jistá. Jo, je to strašně dobrý. Vynikající. To je taková mňamka. Hej, to už došlo. Ach jo. Jo, neměla si jí moc. Pij. Dobrá. Tak, a co mám já? Jo, mám taky celou láhev lahodného žele. Rychle to vypiju. Teda s ním to celou láhev. Wow. Mňam. Co to děláš? To je tak roztomilé, ale ještě trochu zbývá. Musím to z té flašky nějak dostat. Oj, můj prst, zase kose. Co mám dělat? Jaký pomoc? A, mám nápad. Olej pomůže. Naliju ti ho na prst. Nekruť se. Je to správný recept. No, takhle už to je lepší. Zkusíme to. Dělej. Jo, to je ono. Fú, teďka je celý od oleje. No, nemáš zač. Fú, to je hnusný pocit. Musím se o něco otřít. Aspoň o sebe. Aha, a tvoje kloušika zmizela. Hej, to je moje ohromná radost. Hned si ji vezmu. Je tak těžká. Ale chutná bojsky. To je prostě paráda. Co to děláš? Nech toho. To je ta nejchutnější věc, jakou jsem kdy jedla. A ještě trochu tam mám. No ne, ty jsi ale prasátko. Já jsem prostě šťastná. Bylo to fakt super. Oblizuju se až za ušima. Úžasný. Já začnu jako první. Co tam je? Co to je? Proč je tak malá? To je nespravedlivý. A teď vy. Dobrá. Já mám skvělou pizzu. Mimochodem jsem s ní spokojená. A teď já. Jojo. Jo, tak to jsem nečekala. Mám ohromnou pizzu. Je prostě super. Páni, to je velikost. No tak, sně svojí maličkou pizzu. Dobrá, je dosla jenom na jedno kousnutí. A jasně, že jí sním. Je fakt dobrá, ale je tak malá. Tím se vůbec nenajím. No a je to. A teď já. Yes. Jaký mám sníst? Něco mi napadlo.
Udělám si takovou spirálku a začnu jíst od kraje. Aha. To je moc dobrý salám se sýrem. Prostě se rozplývá v puse. Paráda. Tu sním opravdu rychle. Mňam. No a je to, bylo to skvělý. Jsem sytá. Teď ty. A já si udělám super sandwich. Naskladám si do sebe na několik kousků pici. A sním to. To je skvělý, skvělá pizza. Miluju salám a sýr. Mňam. Tyjo, jak to jí, koukej. Já jí sním celou, vážně. I když už jsem unavená, musím to urychlit. Musíme pomoct kamarádce. Kde jsou kšeltovky? No tak, do toho. Cože? Je to pizza závod. A Lila je mým šampionkou. Do toho, yes. Ještě trochu. Jo, tu pizzu musím sníst. Hurá. Dokázala jsem to, ju. No, zase jsem dostala tu nejmenší čokoládu. A moje je docela dobrá. A moje čokoška je obrovská. To je super. Tvoje? A tvoje? A moje. Začni ty. Yes. Tak, na čokoládový koktejl se zmalí hrneček a lahvičku mlíčka. Zamíchám to a mám krásnou sklenici čokoládového koktejlu. S radostí ho vypiju. Je to fakt super. Miluji čokoládu. Mňamka. A co to tady mám? Taky kousek čokolády. Byl to skvělý nápoj. Ano. Mohla bych jich vypít ještě 10. Yummy. Dobrá, jdi na to, Candy. Dobrá. Já tuhle čokoládu prostě sním. Je tak dobrá, budu jí prostě normálně pojídat. Wow. Úplně se rozpouští v puse, je báječná. A mohla bys být trochu opatrnější. To je prostě bomba. No tak, sně si svou čokoládu. Come on! Jo, ale je tak velká, že se mi nevejde do pusy. Budu muset něco vymyslet. Už něco s ní udělám. Rozlámu ji na kousky a dám ji různě dohromady. Tak. Yes. Zkusím to. Skvělý. Tadám. A tady je můj čokoládový domeček. Je super, že jo? No, tuhle konstrukci už s radostí sním. A vejde se mi do pusy. Nechci se s ní napadem moc vychlubovat, ale jíst to mnohem snáš. Než je tam obrovská tabulka. Jo, chci taky, nedáš mi prosím. Měla jsem spoustu čokolády, ale už jsem všechno snědla, promiň. Tak, teď to zadáváš. Ty. Come on! Wow! Páni, a sušenka s mlíkem, to je úžasný. A teď ty. A já tak malý Oreo, že ho se tva vidím. Ach jo. A co máš ty? Wow, to je ale sušenka. Mega Oreo. No, ty jsi první, kdo jí. Co s ní mám dělat? Strčím ji na do mléka. Ale se to mlékem jsem posádně polila. Raz, dva, tři. No a je to. To nebylo špatný. A teď tu mám obrovskou sklenici mléka. Miluju mlíko. Je tak lahodné. Kdy se naučí jíst? Celá jsem to vypila. Bylo to úžasný. Tak lahodné. No tak, sně si svou sušenku. Dobrá. To je lahodná sušenka. Oj, spadla mi do mlíka. Co mám dělat? Celá to vypiju. Tak, no jasně, že ta sušenka zůstala na dně. Hele, tak to nepůjde. Tak já se snažím ji tam tu dostat. A co takhle? Jo, nabopnala a je tak dobrá a měkká. Skvělý. Yummy. Zůstala jsem ty a to je obrovské Oreo. Já mám tak velkou sušenku a tak malý mlíčko. Ach jo. A něco jsem myslela. Naliju si to mlíko na ní a sním jí. Jo, to je dobrota.
Mňam, chutná to báječně. Jo, chci taky. To bylo výborný. Ale mi nějak blbě. To je ale strašný smrad. Hej, proč? Holky, co je to s vámi? Ještě jsem dostala tohle malé vajíčko. Proč je to vejce tak velký? No! To je ale noční můra. Zdá se, že by to má opravdu smůlu. Nesmějte se mi. No taky jsi, sjist to vejce. Ani náhodou, ale sečni ty. Dobrá, zahrkám s ním. Zkusím do něj kousnout. Nějak mi to nejde, nebudu to jíst. Okay. Vidíte, nepovedlo se to. Víš co? Něco pro tebe mám, Alexi, to máš. Fakt díkej si. Dobrá, jdeme na to. Ach ne, ale ne. To je nechutný. Takový obrovský žloutek. Fuj, já se pozvracím. Ty máš ale výraz, Alexi. Sněj si teďka svoje vajíčko, Casey. Snadno, podívejte se, co mám. Co to má? Nejdřív se všechno musím nachystat. Rozbiju to vajíčko na pánvi. A usmažím ho. Voilà. Dokonale vajíčko je hotové. Wow, páni. Je čas jíst. To je dobrý. Dojedla jsem. Teď ty, Vito. O, ne. Co tam je? Já ti teďka ukážu, kdo je tady pán. Tomáš. Ojoj. Wow, tyjo. Musím se na něj vzít něco silnějšího. Co chce dělat? Tu máš ty mega vejce. A pozor! Oj! Podíváme se, co v něm je. Oj! Opatrně! Wow! To je spousta skvělých dobrot. Mňam! Tyjo! Vito, poděl se s náma, prosím. No... No dobrá, OK, tady máte. Okay. Super. To je tak roztomilé, Mimi. Wow, to jsou úžasné cereálie. To je prostě neuvěřitelný. To je obrovský. Vypadá to, že máš smůlu, Vito. Víte co? Smíte se, jak chcete. Jak to tam pěkně hrká. Co? Jen jedno kolečko? No dobrá, mám ještě mlíko. Jenom jedna kapka? Ach jo. Chudák Vita. Netlemte se mi. Radši si sjist svá kolečka, Alexi. Jsem pro? Juchu. Paráda. Mňam, mňam, mňam. A teď je zaliju mlékem. Jo. Vypadá to super mimozně. A teď všechno najednou. Hurá! To je paráda. Na tebe je teda pohled, Alexi. No nevím, mě to moc chutnalo. Casey, teď ty. A jak mám vypít tolik mlíka? Mám nápad. Nasypou si na kolečko do mísy. Tak. Páni, ta jich má. Hurá! Lítají kolečka. Chytej je. Super, a teď je zaliju mlíkem. To je nádhera, co? Prostě úžasný. A teď nastal čas ježiny sníst. To vypadá tak báječně.
Souhlasím. Zajímalo by mě, za jak dlouho to všechno sní. Koukej, jaký mám legrační culíky. Konečně jsem to všechno snědla. A co se stalo? Myslím, jsi to někdo přejedl. Je mi nějak špatně. To je krásný dortíček. Wow, to je velký mňamozní dort. Hej, vy to podívej, co tam má Casey. Ježiši. Jám tak úžasný dort. To je tak maličký, Alexi. No jo, smějte se, smějte se. A já myslím, začnu jíst. Vezmu si brindáček. A dokonce tu mám i vidličku a nůž. A mimochodem, to je správné velikosti. No co, ochutnáme to? Jo, je to vynikající. A teď se ho strčím do pusy celý. To bylo božský. Dělej mi to teď ty. Nemusíte mi dlouho kecávat. S radostí se na ně vrhnu. Je vynikající. Budu se blizvat až za ušima. To je špindíra. Fuj. Chci ho sníst celý. Nemůžu přestat. Jo. To je ale pohled. Je celá modré barvy. Čemu se smějete? Casey, radši se sně svůj dort. Jsem pro? Nemůžu se na to dívat. To nemá žádné vychování. Mňam. Co máte s obliči? Co je? Ach ne! Byla napadena svým vlastním dortem. To byl teda pád. Au! Toho se taky můžu dát. Výborný. Taky trošku ochutnám. Páni, to je Kinder. Čeká nás překvapení. A velké, obrovské. Pojďme zjistit, co mám. Co? To je holý podvod. Syrové vejce. Chtěla jsem hračku. Teď se ho bojím oskusit. Je to čokoláda, pěkné. Jsou tu ještě dvě miminka. A to je taky podvod. Fuj, jsou to syrová vejce. Nechci jí syrová vejce. Jasně, můžu přeci vychovat prusátko. Co to děláš? To se brzy dozvíš. Podívej, vejce se hýbe. Jen se podívejte, toho jsou opravdu dva klusátka. Jsou tak malé a chundelaté. To je tak roztomilý. Jsou pěkný. Pojďme zjistit, co je pod pokličkou. Teď to zkontroluju. Ne. Možná se mi to zdálo. Ne, nezdálo. Nic hroznýho tam není. Koukejte se vy. OK. Fuj, to je... Taky ho máš. Fuj, to je... Ano, víme, co to je. A jak to smrdí, hrůza. A já mám ze všech největší. Možná, že to je čokoláda. To moje nesmrdí jako. Julie, možná to nebudeš dělat. A je to opravdová čokoláda. Je to Nutella. A já ji miluju. Zkus taky to moje. Tak jo, já už se toho nebojím. Všechno je to Nutella. A navíc moc dobrá Nutella. Ostené, zkus to. I když, je to vynikající. A mám toho tolik, je to super. Rozděl se s Emou. Jasně, tady máš. Je to skvělé. Dej mi ještě. Fuj, ryba. Je hnusná a smrdí. Emo, začni. Jo, Emo, pojď na to. Já? Aspoň mám malinkou rybičku. Fuj, to je tak hnusná. Ostane, pokračuj. Okay. Nemůžu, tak smrdí.
Raději nechám jít. Nech se zabíjet nebo herby. Julčo, je čas na tebe. Mám nápad. Nyní z toho bude výborné mistrovské dílo. Voní to úžasně. Chceme jíst? To bude stačit pro všechny. Tady máte. Lepší ryby jste ještě nikdy nejedli. Zajímalo by mě, co bude pro tentokrát. O, sakra, jen jedna. A taková malá brambůrka. O, je obrovská. O, já mám maličkou. To nejsi sama. Podívej se na tu Emmy. Je tak dobrá. Co si víte, je prostě vynikající. Ta moje taky v pohodě. O, je taková malá. A ještě se mi zasekla v zubek. Julčo, co když si ji rozdělíme? Ne, zeptej se Emmy. To je opravdu vynikající. Emo, poděl se se svým nejlepším kámošem. Nikdy. No dobrá. Víte, jak to bude ještě lepší? S omáčkou. No tady máš. Jo, to je fakt moc dobré. Julčo, jes? Zhořím, držte mě, já spadnu. Klid, těžké to bude pro nás všechny. Začnu já, jo? Jejda, ta paprika se chce dostat zpátky. A dejte mi vodu. Tady, na. Vezmi si mojí. Ne mojí, řekla jsem mojí. Neštvi mě, uklidněte se, dejte mi obě. Fů, díky. Jo, čo jes? Já možná, že ne... Jes rychle. Dobrá, dobrá. Jsem jako drak. Oh, no. Měla jsem pocit, jako by mě hodilo do ohně. Teď, Emma. Myslím, že čas je padnout. Souhlas, schoj se, kdo může. Jsem silná, dokážu to. Co? Ano, to jsou bonbonky. A červené jsou moje oblíbené. Ty jo. Hej, chcete? Hej. I když ne, seďte si tam. Jedna, dvě, tři. A to je vše? Takové malé vodní melouny? Ale já mám mega meloun. A masakr! Jsem mistr na loupání melounů. Tohle vypadá děsivě. Je to jako bys fikal lidi. Podívejte se na ten čistý melounek. Co? Sakra, rozbil jsem ho. Abyste věděli, že můžete zkontrolovat, co je v něm poklepáním? Pozor, smrtelné číslo! A puste mě, nic nevidím! Teď ti ho sundám. Vůbec to nejde, co dělat? Já si vím. Když ten melon nejde sundat, můžeš žít s ním. No to je jiná věc. Pořád nic nevidím, pomoc! Podívejte, to je brokolice, miluju jí. Fu, jak mám žíkat ten plevel. A mně se líbí. Tohle se ti líbí? Ty jsi blázen. A já začnu. Dokonce to vypadá ošklivě. Chutná to úplně stejně. Nezbývá mi nic jiného. Já budu zvracet, fuj. Tady, na tohle. Ulevilo se mi. Páni, nevěděl jsem, že tohle dokážeš. Teď jím já. Je čas ní svůj klobouk. Brokolice je velmi zdravá. Teď jsem se stal ještě silnějším. Takže nové kolo. Taková malá sušenka. Jasně, mám kouzelnou zbraň. Teď je to dobré. Dej mi ji, taky chci. Hurá, hele, povedlo se. Roste jako blázen.
podívejte se, jak je krásná. Lahodné. A teď já. Zajímalo by mě, jak moc můžeme zvětšit tu sušenku. Pojďme to zjistit. To bude maximální velikost. Podívejte se, jak rychle roste. O, kde je? O, byl jsem napaden. Neměl jsem to přehánět. Eta, nepodívej se, to je kola. Jo, super. A já mám takovou malou lahvičku. Tentokrát nemám štěstí. Nevadí, potom ho budeš mít. A zatím si seď se svým prckem. A ještě si budu dělat srandu. Dobrá, méně mluv, pít se dělej. Tak, já chci tak pít. Hej, dej pozor, to bolí. A pej dál. Jo, jsem v zápalu. Říkali jsme tě, abys byla opatrná. Já jsem prostě v extázi z tolika koli. Jo, protože je to opravdu skvělé. Skvělé? Hele, měl bys se uklidnit. Etane, ahoj. Co, kam? Pomozte mi. Nemáme na tebe čas. Dostala jsem šanci si ukrást trochu koli. To je tak dobrá. Co? Proč jsou ty plechovky prázdné? Kde je kola? Ty jsem nebyla já. Jak se opovažuješ? Nic horšího se mi ještě v životě nestalo. A mě ukradli kolu. Tak kdo tady má smolu? Wow, celý oběd. Z mého oblíbeného KFC. Miluji křídílka. A já miluju, když jich je hodně. Kolem by se to nelíbilo. Ale proč to mám zase nejméně? Nezoufej, i tak se najíš. Dobrá, sním alespoň vlastní. Bylo toho málo, ale bylo to velmi dobrý. Konečně jsem si dala nějakou mňamku. Já mám tak velký hlad. Tahle křídílka jsou ve fast foodu tím nejlepší. Je to dobré, ale vůbec jsem se nenajedla. A už nemám nic. O, vidím, že tady mám mnohem víc. Ruce pryč. Ve skutečnosti toho Ethan moc nemá. Za to já jich mám celou horu. Celá hora, říkáš. Takže ti nebude vadit, když si nějaké ukradnu. Co? Kde mám křídílko? Neměl se ho nechat bez dozoru. Aha. Tak ať si Ulče myslí, že to si ukradla ty. Aha. Tady máš, papej. Mňam. Hej, nemám všechno křídílka. To je Ethan, podívej, co tam má on. A ty zloději. Podívejte se, kolik mám hranolku. Já moc ne. Taková drobůčka a porcička. Já jich mám trochu víc, ale ta moje omáčka je pikantnější. A já ji nemám skoro ostrou. Protože já mám to nejpálivější. Prosím, můžu nebýt první? Jasně, nechte mě začít. Myslím, že jsem se mýlila. Je velmi ostrá. Dobrá, radši půjdu, ahoj. Seď. Teď ti dokážu, ta omáčka není zase tak hrozná. Pojďme na to. Nebo nedokážu. A to tak pálí. Hořím. Pozor. Zachránili jsme se. Pojď, Ethane, si nevsadě. Ach ne. Ale jak se dostanu na samý vrchol? Děkuji, laská robotická ruko. Dík. To bude velmi ostrý. To všechno je divný. Páni, tolik omáčky. Vždyť je tak ostrá. Dost, prosím, už ne. Pojď, yes. Ne, běž padá. To je škoda. A jak je to ostré. Držím tě, neboj.
Jedna, dvě, tři. Páni, to jsou moje oblíbené sušenky. Taky je miluju. A já mám největší. Bebebe. Ale první já. Chutná to jako vždy kouzelně. To je to v puse. Jasně se rozplývají, jsou tak maličké. Záveďte tiše. A zaskočilo mi to. A proč na mě? Jo, čo teď ty? Začínám. A jak voní? Prostě pohádka. A ta chuť je nepopsatelná. Mám nápad. Páni, to jsou ty nejrostomilejší náušnice, jaké jsem kdy viděla. A také nejchutnější. Ach ty holky. A tyho náušnice se dají jíst. Teď jsem tak hezká. Ale je tam, je to ukousnuté. Co? Kde? Kdo se opovážil? To jsou sušenky a jsou k jídlu. Mimochodem, mám nápad. Co když si z ní udělám koktejl? Jen ji musím pro začátek trochu rozmačkat. Jinak se do mixéru určitě nevejde. To budete koukat. Jen se podívejte, je to modrý koktejl. Už to vypadá chutně. Najedli jsme se, teď se můžeme napít. Wow, super. Můžem, taky máme žízeň. Ne, to je můj koktejl. Lakomče. Doufám, že...